Oslavíme 120. výročí lokálky Pňovany Bezdružice. Ukážeme vám, že singrovky nejsou pouze šicí stroje. A v úžasných návratech se zaměříme na srážky vlaků. Toto vydání magazínu Pozor vlak začneme trošku netradičně. Netradičně v tom smyslu, že vám ukážeme železnici v jedničkách a nulách. My jsme totiž s kamerou navštívili skupinu lidí, velmi šikovnou skupinu lidí, která převádí reálnou železnici do virtuální podoby. A když řeknu heslo Railworks, asi víte, o čem hovořím. Pozor vlak začíná. Railworks je vlastně počítačová hra, která hráči nabízí možnost zjistit, jaké to je stát se reálným strojvedoucím. I když existuje hned několik konkurenčních železničních simulátorů, Railworks Train Simulator jsme se vám rozhodli v magazínu Pozor vlak představit, protože se kolem něj vytvořila úžasná česká komunita. Abyste to správně pochopili, nejde o typické uživatele tohoto zajímavého počítačového softwaru, ale především o tvůrce. A to jak železničních tratí, včetně zastávek, nádraží a mnohého dalšího, tak i dokonale propracovaného vozidlového parku. Ostatně uvidíte to sami. Začínáme ale u stvoření světa. V základu si člověk musí otevřít editor, kde je rovná zelená placka. Načež si tam budoucí autor musí vytvořit samotný terén pomocí souboru, který implementuje přímo do hry. A pak to následně vypadá takto, kdy ta zelená placka se zvlní a nyní člověk tam může už vytvářet tu samotnou krajinu, včetně vody, stromů a hlavně kolejí. Naštěstí téměř všechno už je připravené, takže člověk může jenom modelovat. Ovšem problém je u těch originálních tratí, takže se musí vytvořit originální modely. Takže autor se musí naučit i modelovat ve 3D programu. Není to úplně jednoduchý, musí to být nějaký efekt, jako například tady u toho kařízku. Vždycky se tam najdou nějaké chyby, takže člověk to kolikrát i dvakrát, třikrát opravuje. Momentálně já mám hotový úsek Planá u Mariánských Lázní až Holoubkov, čili stavím trať z Chebu do Prahy přes Plzeň a nyní už na tom pracuji 5 let. Dodělávají se tam nějaké poslední detaily, opravují se nějaké chyby, ale letos bych ji rád už vydal. Momentálně pracuji na trati z Prahy do České Třebové, konkrétně na odstavném nádraží Praha-Jih. Takže nejdřív si importuji mapu přímo do editoru a podle něho vlastně můžu umisťovat všechny prvky, to znamená koleje, návěstidla, budovy a vlastně jakékoliv jiné objekty modelují různí modeláři. Snažím se držet realitu na maximální úrovni podle sklonových poměrů, podle poloměru oblouků, podle dat přechodnic, vzestupnic. Daleko složitější jsou stavby objektů na železnici, kdy si modelář musí zjistit všechny rozměry, natočí si je a nafotí ze všech stran a pak nastupuje trpělivá práce, aby vzniklo to, co právě vidíte. Samozřejmě někdy se jedná pouze o jednoduchou kostku, ale někdy se musí jet do větších detailů, jako jsou například římsy anebo sochařské prvky. Tohle je budova hlavního nádraží v Plzni a dělalo se přibližně asi 2 měsíce s přestávkami. Jelikož na hře můžu dělat pouze o volném čase. Pokud jsme hovořili o složitosti výstavby objektů, pak je tedy bez diskuze královskou disciplínou modelování vozidlového parku. Stejně jako u objektu je potřeba získat rozměry, nafotit si konkrétní vozidlo ze všech stran, ale také interiéry včetně všech ovládacích prvků. A pak nastupuje práce ve 3D modelovacím programu. Začíná se asi hrubou karoserií, vlastně postupuje se od největšího k nejmenšímu. Jako první, čím jsem tady na modelu začínal, tak je, že si tady udělám skříň, udělám si rám,
a udělám si veškeré ty hlavní části, do kterých potom můžu pokračovat s nějakými menšími detaily. V modelech, co dělám, tak se vlastně snažím kabiny mít naprosto přesné a snažím se tam dělat veškeré ovládací prvky tak, aby když hráč vstoupí do lokomotivy, tak aby musel vykonat veškeré úkony, které je potřeba reálně v reálném světě vykonat pro zprovoznění a rozjetí té lokomotivy. Ve chvíli, kdy máme hotový model, tak ho můžeme převést do hry a pak nastupuje ta nejnáročnější fáze a to je skriptování, respektive programování toho modelu. A ten model potom dostávám do té hry takovým způsobem, aby prostě fungoval, aby reagoval na nějaký ty povely zadávaný uživatelem přes různé ovládací prvky. Aby třeba, nevím, když uživatel prostě pohne hlavním regulátorem, aby se prostě točily kola tak, jak se mají. V případě, že dojde ke skluzu náprav, tak aby ty kola se i na té obrazové části prostě protáčely a různé interakce i přímo na stanovišti ovládacích prvků, kdy třeba aby se zobrazovaly na budíkách ampéry, aby se zobrazovaly napětí v troleji, aby se jednotka brzdila tak, jak má, a tak celkově prostě chování těch modelů přímo už v té hře. Klobouk dolů nad šikovností všech, kteří spojili své síly a vytvářejí úžasný český železniční svět v Railworks Train Simulatoru. Pokud vás zajímá mnohem více, než jsme ukázali v této reportáži, navštivte na Facebooku skupinu Railworks.cz.sk, kde můžete diskutovat, sdílet fotografie a videa ze simulátoru, ale také si stáhnout nová vozidla. A protože se řídíme heslem důvěřuj, ale prověřuj, požádali jsme naše respondenty, aby vedli vlak tak, jak se to nemá. Myslíte si, že se opravdu zachoval reálně, jak všichni svorně po dobu celého natáčení tvrdili? Máme tu rychlý přehled událostí na železnici. Také letos se Česká republika připojila k celosvětové preventivně bezpečnostní kampani LCAT, jejímž cílem je zvýšit povědomí o bezpečnosti na železničních přejezdech. Letošní ročník měl podtitul Nepozornost zabíjí s důrazem na používání mobilních telefonů či jiné osobní elektroniky během řízení automobilu. V rámci simulace hasiči správy železnic zasahovali u mimořádné události, kdy osobní automobil vjel na přejezd těsně před vlak. Letos správa železnic už zmodernizovala 65 přejezdů, na dalších 67 práce probíhají s plánem do konce roku zmodernizovat a tedy podstatně zvýšit bezpečnost na 200 přejezdů. Za mimořádnou nehodu u Perninku policie obvinila z obecného ohrožení 28letého strojvedoucího vlaku, který loni 7. července bez povolení dispečera vjel na trať. Následně se srazil s protijedoucím vlakem, což 2 lidé nepřežili a 24 lidí bylo zraněno. Strojvedoucímu hrozí až 10letý trest. K mimořádné události podle drážní inspekce přispěla absence zabezpečovacího systému, který by zareagoval na chybu strojvedoucího. V daném místě se totiž jezdilo podle předpisu D3, kdy strojvedoucí komunikují s dispečerem pomocí vysílaček či telefonů. Správa železnic spustila novou verzi interaktivní mapy na webové adrese mapy.spravaželeznic.cz. Kromě základních informací o právě probíhajících stavbách na ní najdete zobrazení polohy vlaků, informační tabule ve všech stanicích a zastávkách a přehled mimořádných událostí a omezení provozu. V Pražském poštovním muzeu byla pokřtěna kniha bývalého člena posádky vlakové pošty Petra Studenta pod názvem Vlaková loupež po Česku. Přestože jde o autorovu prvotinu, je napsána tak poutavě, že by se měla dočkat filmového zpracování. Že jde skutečně o kvalitní román, potvrdila také přítomnost novináře, dramatika a spisovatele Karla Hvížďaly, který knihu pokřtil a o Petrovi Studentovi prohlásil, že se objevil talent. Myslím si, že koupit si mou knihu by si měl každý, kdo má rád historii železnice a který má nejraději období přelomu 80. 90. let, protože je tam všechno o tom, jak fungovala železnice, jak fungovala spolupráce s poštou a možná si někteří přestanou plést služební vagon s poštovním vagonem. A teď si prozradíme výherce originálních karet Pozor vlak za minulou soutěž.
3 ten vlak dobíhal. Já bych na tebe na další zastávce počkal. Já to pořádně nechápu, co se to stalo. Chtěl jsem si jen zkrátit cestu. A co máma s tátou? Jak jim to mám říct? To je fakt zlomý. Pohřbít vlastního syna. Kdybych mohl, tak to vrátím zpátky. Myslel jsem si, že to dám. Přibíhám to tady denně. Sorry, brácha. Tohle je úplně špatně. Akce je pěkná, jen vláčky pro děti, to je úplně super, můžou se seznámit s železniční technikou, třeba i s tou zabezpečovací, jak tady je možnost vidět, úplně paráda. Jak se ti tady líbí? Moc? Moc? Viděli jsme poprvé Čoudivku, viď? Tak aktuálně trať Pňovany Bezdružice oslavuje 120 let trati. Návštěvníci mají možnost svést se historickou parní lokomotivou Čtyřkolák, která přijela z Prahy se svojí historickou soupravou. Je to dáno i tím, že před 2 lety proběhla velmi mediálně prezentovaná výměna mostu přes vodní nádrž Rachlousky, kde se zvýšila propustnost trati a Čtyřkolák vlastně díky tomu mohl přijet. Kromě parního vlaku je možnost svezení historickým motorovým vozem Hurvínek, svezení historickou drezínou, modelová železnice, občerstvení výstavu historie železnice a nesmím zapomenout, máme velmi poutavé divadlo pro děti. Vesel si zazádím, všechny račky rozházím, všechno posrácím a jdu klidně spát. Pepíčku, těš se, Mařenko, načkat, až budem z hospody, budem se mačkat. Pepíčku, těš se, Mařenko, načkat, až budem z hospody, budem se mít. Sledujete záběry z víkendu 17. a 18. července, kdy bezdružická lokálka, jak už bylo řečeno, oslavovala 120. výročí. Za krásný program píšeme Českým drahám, spolku Plzeňská dráha a místním samosprávám 1 s hvězdičkou. Návštěvníci prostě byli nadšení. Když hovoříme o 120. narozeninách, pak se tedy ponořme do hluboké historie. Bylo 6. června roku 1901, kdy za velkého zájmu veřejnosti byla slavnostně uvedena do provozu 24 kilometrů dlouhá lokální trať Pňovany Bezdružice. Postavena byla za pouhý rok a půl ve sdružení českého inženýra Viléma Plenknera a italského stavebního podnikatele Luigi Pelliho. Původně sloužila převážně pro nákladní provoz. Když ale v roce 1930 byly na trať dodány motorové vozy Tatra a podstatně se zkrátily cestovní doby, začala mít o bezdružickou lokálku větší zájem i cestující veřejnost. Bezdružická lokálka patří k nejhezčím lokálkám určitě na západě Čech. A vznikla vlastně tak, že po stavbě tratě z Plzně do Chebu, tak zdejším lidem přišlo líto, že se jich tato trať vyhnula a proto se v podstatě složili a s přispěním státu nechali vybudovat odbočku z Nového Dvora do Bezdružic. Největší zajímavostí a nejnáročnější stavbou byl most přes údolí řeky Mže, dnes teda údolí zaplněný přehradním jezerem Hracholusky. Podle kroniky železniční stanice tenkrát Nový Dvůr, dneska se to jmenuje Pňovany, tak to v době výstavby byl druhý nejvyšší most v Čechách. Ze zastávek určitě stojí za navštívení koncový Bezdružice, kde vlastně do dneška zůstal zachovaný původní soubor budov, čili je tady budova depa,
která ještě donedávna byla používaná pro běžný provoz, a je tady dřevěný skladiště na rampě, kde máme vybudovaný malý železniční muzeum zabývající se historií té tratě. Ještě bych asi dodal, že zajímavou zastávkou jsou Kokašice, které sloužily jako nádraží pro návštěvníky Konstantinových lázní. A samozřejmě i lokomotiva, která stojí vedle mě, Bardotka, vlastně do rekonstrukce mostu jsem do Bezdružic nikdy nesměla. Až poté, co máme most nově zrekonstruovaný, tak takováhle mašina mohla zavítat i do Bezdružic. Přestože jsou oslavy 120. výročí bezdružické lokálky už minulostí, určitě vám doporučíme její návštěvu. Akce totiž mají vyhlášené a hlavně dětmi vyhledávané. Kam se totiž podíváte, všude je nějaká atrakce, která dýchá historií a nejenom tou železniční. A i když při akcích občas něco z historické techniky stávkuje, na což mají stroje staré mnoho desítek let nárok, můžete si odnést zážitky z kategorie nezapomenutelných. Tak nashledanou na bezdružické lokálce. Ahoj všem. Dnes si budeme povídat o velmi elegantních, i když nepříliš úspěšných motoráčcích. Jejich zvukový projev připomíná rychle běžící šicí stroj. Jezdili se vzhledově shodnými přípojnými vozy, které vznikly o více než rok dříve a ve srovnání s motoráky byly mnohem úspěšnější a rozšířenější. Asi je vám jasné, dnes se budeme bavit o singrovkách dnešní řady 820 neboli postaru řady M240-0. V polovině 50. let minulého století uvažovaly tehdejší státní dráhy ČSD o další obnově parku svých motorových vozů, do kterého chtěli zahrnout i výrazně komfortnější vozidla, než byly tehdy hojně provozované dvounápravové kolejové autobusy, obvykle ještě vybavené dřevěnými lavicemi. Koncem roku 1956 byla vagonce Tatra ve Studénce oficiálně zadaná poptávka po dvou podobných typech čtyřnápravových motorových vozů, ze kterých ale měl být jeden vybaven mechanickým a druhý hydrodynamickým přenosem výkonu. Maximální rychlost vozů měla být 60 km za hodinu. Kvůli průtahům při vývoji nové mechanické převodovky se ale nakonec od první zmíněné varianty motorových vozů upustilo a na konci roku 1959 byly vyrobeny dva prototypy vozů označených řadou M235, každý s jinak řešeným naftovým motorem. První prototyp dostal vznětový motor Tatra T930 o výkonu 162 kW s atmosférickým plněním, druhý vůz byl osazen přeplňovanou verzí téhož motoru s výkonem 206 kW. Po úspěšném odzkoušení obou prototypových vozů pak bylo do roku 1964 vyrobeno ve dvou sériích dalších 120 sériových vozů, které ale měly maximální rychlost zvýšenou na 70 km za hodinu a tím pádem i jiné označení. Šlo o řadu M240-0. Všechny byly osazeny výkonnější přeplňovanou verzí motoru a na stejné provedení, včetně vyšší maximální rychlosti, byly následně upraveny i oba prototypy. Po konstrukční stránce je singrovka čtyřnápravovým motorovým vozem se samonosnou ocelovou skříní, podpodlahovým hnacím agregátem a kabinami obsluhy na obou koncích. Prostor mezi oběma kabinami vyplňuje odpředu zavazadlový oddíl, přední nástupní prostor, velký oddíl pro cestující s 38 místy k sezení, zadní nástupní prostor a malý oddíl pro cestující s 18 místy k sezení. Délka motorového vozu je 18,5 metru a služební hmotnost necelých 32 tun.
Už zmíněný naftový motor Tatra 930 má výkon 206 kW, tedy asi 280 koní, při jmenovitých 16 otáčkách za minutu. Naftový motor je i s hydrodynamickou převodovkou umístěný pod podlahou, což umožnilo plné využití vnitřní plochy vozu pro přepravu cestujících a zavazadel. Řízení otáček naftového motoru probíhá prostřednictvím volantu řídícího kontroléru v celkem 6 výkonových stupních, jinak jsou všechny ovládací a kontrolní prvky sdruženy v toto malé a kompaktní řídící stanoviště. Všech 122 vyrobených motorových vozů našlo své uplatnění především v provozu na vedlejších tratích. Jejich náročnější údržba a časté technické problémy postupně vedly k tomu, že se vozy soustředily do menšího počtu dep, kde obvykle jezdili ve větším počtu. To kvůli zásobě náhradních dílů, zkušenostem personálu, ale i dostatečné provozní záloze jiných vozů stejné řady. Jejich nejznámějšími působišti byla depa v Kralupech nad Vltavou, Karlových Varech, Hradci Králové, Veselí nad Moravou a Krnově. Hodně rozšířené byly i na Slovensku. Z dep Tisovec a Poprad vyjížděli v hojném počtu do každodenního provozu až téměř do konce 90. let. V té době už se dal počet provozních singrovek v Čechách a na Moravě spočítat na prstech jedné ruky. Definitivně posledními pravidelnými výkony řady 820 v celém bývalém Československu se staly osobní vlaky mezi Prahou a Kladnem, kde tyto vozy jezdily až do konce jízdního řádu 2001-2002. Dnes jsme si společně představili motorový vůz M240 0113, který je zajímavý svým osudem. V provozu s cestujícími u státních drah skončil už v roce 1984, kde ji odkoupil závod Let Kunovice. V podnikové osobní i nákladní dopravě pak sloužil až téměř do konce tisíciletí. To vůz odkoupil inženýr Kota z Brna a po opravě dokončené v roce 2003 se tento vůz stal prvním plnohodnotným muzejním zástupcem své řady. Profese strojvedoucího je snad nejdůležitější profesí železniční dopravy. Nároky na odbornou, psychickou i zdravotní zdatnost strojvedoucích stále stoupají, zejména při jednočlenném řízení lokomotiv. Nároky i odpovědnost. Nehody způsobené nepozorností při výpravě vlaků jsou nehezkou tradicí a i dnes je jich velké množství. Ve filmu Na tratích v okolí Prahy a ve stanici Rudná u Prahy účinkují především vršovické bardotky T478-1. Stoupá však také, bohužel, počet srážek vlaků zaviněných strojvedoucími. Vezmeme-li počet velkých železničních nehod v roce 1971 jako 100%, ukazují léta 1977 a 78 už 500%. To je růst opravdu hrozivý. Příčiny? Nepozornost, zaspání, odjezdy bez řádné výpravy, záměny návěstních znaků hlavních návěstidel, záměny údajů v sešitových jízdních řádech a podobně. Sledujme rekonstrukci případu, který se skutečně stal. Strojvedoucí přivezl dlouhý nákladní vlak. Tomu, že bude v této stanici křižovat s protivlakem, porozuměl strojvedoucí z gestikulace výpravčí. Správně dojede k odjezdovému návěstidlu, zastaví a čeká. Všude je klid. A tak mu nic nebrání, aby si konečně dočetl, jak komisař Megre odhalí vraha. Nebrání mu nic, kromě předpisů a zákona zdravého rozumu. Signalistka ho vyruší v nejlepším. Výpravčí vzkazuje, že konec dlouhého nákladního vlaku podle předpokladu neuvolnil zadní záví a že tedy po příjezdu proti vlaku
musí náš strojvedoucí po pojetím uvolnit vlakovou cestu. Prosté, srozumitelné řešení dopravní situace. Ale co komisař Megre? Zvítězí také nad naším strojvedoucím? Zatím se zdá, že ne. Strojvedoucí začíná číst poslední stránku, když ho signalistka znovu vyruší. Na její návěst ihned rozjíždí vlak a podle rozkazu uvolňuje odjezdové zhlaví. Na všechno ostatní zapomněl. Na signalistku se už neotočí. Vyjíždí do prostorového oddílu, který má být obsazen motorovým osobním vlakem v protisměru. Signalistka se pokouší zachránit situaci. Výpravčí telefonuje do sousední stanice. Ale z té motorový osobní vlak v protisměru už odjel. Rozbory příčin nehod zaviněných strojvedoucími ukazují, jak nebezpečné jsou odjezdy vlaků bez řádné výpravy. Z pravidelných školení o tom vědí i strojvedoucí, ale přesto těchto nehod stále přibývá. Takový je i náš druhý skutečný případ. Dva vlaky čekají vedle sebe na odjezd ze stanice, každý z nich na jinou trať. Odjezdová návěstidla mají tabulky pro nepřímou výpravu vlaků a to jen zvyšuje odpovědnost strojvedoucí. Je ráno, únava strojvedoucího před koncem noční směny vrcholí, ale tím pečlivěji by si měl počínat. Dnes je výprava vlaků strojvedoucím normou, tabulky pro nepřímou výpravu vlaků byly zrušeny. Také skupinových odjezdových návěstidel, kde je chyba ještě pravděpodobnější, ubylo. Tabulka pro nepřímou výpravu vlaků je minulostí, naopak dnes je v sešitovém jízdním řádu uvedeno, kde probíhá výprava vlaku výpravčím. Než uvede vlak do pohybu, musí se strojvedoucí přesvědčit, že návěst, která mu dovolí další jízdu, platí opravdu jen pro něj. Ale ne, to je hrubá chyba. Návěst dovolující jízdu platí pro sousední kolej. Pro náš vlak platí stůj. Při odjezdu ze stanice musí každý strojvedoucí bezpodmínečně sledovat návěstní znaky a postavení výměn. Nic jiného nesmí odpoutat jeho pozornost. Ale strojvedoucímu přebíjí kompresor a ze strojovny na postavení výměn vidět není. Proto projel návěstidlo stůj a rozřízl výměny. Pomoci mu nemohl ani vypnutý liniový vlakový zabezpečovač, ani varování pohotového kolegy. Vyjíždí do oddílu obsazeného na jednokolejné trati protijedoucím osobním vlakem. Jedna z lokomotiv ve filmu T478-1015 nehodou skutečně skončila. V roce 1996 byla poškozena najetím na stojící vlak v Praze Krči a skončila ve šrotu. Nezbývá než popřát všem strojvedoucím jízdu bez mimořádných událostí. Příště zůstaneme u lokomotiv. Budeme je vážit. Chcete vidět své fotografie v pořadu Pozor vlak? Pak sledujte naše fotovýzvy na Facebooku.
Musíme vám poděkovat za ty nádherné fotografie, které nám posíláte. A teď soutěž. Otázka zní, kolikáté výročí oslavila lokální trať Pňovany Bezdružice. Pokud víte správnou odpověď, pak ji pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. srpna 2021. A o co hrajeme? Pro 3 z vás jsme připravili originální propisky Pozor vlak s jezdící bardotkou. Mějte se krásně a železnici zdar. Musíme vám poděkovat za ty nádherné fotografie, které... Naftový motor je i s hydrodynamickou převodovkou uložený pod podlahou, což umožnilo plné využití vnitřní plochy vozu pro přepravu. Ty brudě, já to neřeknu. Na trati z Prahy do České Třebové. Nepřemýšlet. Nic neříkám. Tak jo, asi můžeme to zkusit. No. A když řeknu heslo Railworks. Sakra! Railworks.